Takže čaute lidi, já tady prodávám na Shakes a Fidget na světě 2, prodávám postavu lučišníka level 43 s docela dobrým cechem jako. Tenhle ten se mi tam přihlašuje, to je můj spolužák, takže bych si tady jako založil ještě jednu postavu, abych mohl taky do cechu. Jinak, tu postavu, tadyhle vidíte podzemí. Jo. Jako nechtěl bych tu postavu přímo prodávat, ale spíš vyměnit za mága nad level 30 nějak kolem té 40 nebo nějak tak. Byl bych rád docela. Takže ukážem epiky, ukážem nějaký boj, tenhle opasek je takový blbej. Ukážem boj. Nějaký boj, takže tadyhle má 3 houby. Takže to asi nedáme, nevím, protože on teď je nějak oslabený, ještě musím přijít na to, jak ho vylepšit. No, takže to nevím, jestli vyhraju. No, takže jsem to prohrál, nevadí. No, chtěl bych táto mága a kdo mě chce kontaktovat, tak kontakt je na Skype a ten vám napíšu tady, abyste se koukli. Takže Skype, Honza 17. Kontaktujte mě co nejdřív, potřebuji buď to peníze, a nebo prostě spíš to vyměnit bych to chtěl. No nic, já se s váma loučím a čau.